Já prostě nemám rád taková politicky korektní slovíčka, že teď se budu bít každej tady v prsa a říkat bojujeme s korupcí. Prostě netrivializujeme si tuhle tu otázku. Jak já vždycky říkám, radikálně snižujeme počet jednání, kde vůbec k nějaké korupci může docházet, čili radikálně omezujeme všechny možnosti, kde stát a městská zastupitelstva dávají šance, rozdělují obrovské množství peněz. To já myslím, že je jediná cesta, jak zásadním způsobem zasáhnout. Říct si krásná, hezká prohlášení, já jsem proti korupci, a což dělá celá řada dnešních politiků, to je bezcenný výrok, tudy cesta opravdu nevede. Měňme systémové podmínky pro to, aby byly příležitosti k jakékoliv korupci radikálně snižovány.